Ježíčus lidi, já jsem Čumana, vítám se nejsem Virka a dneska jsme tady u Fortniteu, u 300 ping challenge. Jde vlastně jenom o to, že budeme hrát s pingem okolo 300, což samozřejmě není dvakrát nejpříjemnější. A než se pustíme do hry, tak vlastně ještě vám ukážu, jak toho docílit. Tady zajdete do nastavení, do druhé kolonky a tady si vlastně dáte matchmaking region, prostě na ten, kde máte největší ping. Jo, ping 300, to je nádhera. Ještě mi do komentářů můžete poradit, jestli si mám koupit tuhle kejpku, protože mě se líbí a výbaky na to mám, takže mi poraďte. Jo, a abyste věřili, že se fakt novým myšlem, tak tady vlastně vlevo nahoře, tak můžete vidět aktuální ping. Teď mám ping přesně 300, teď pod a takhle se to nějak bude střídat, ale jo, co se budem, nějaký ty záseky, větší delay, zatím to nějak nepocituju, ale to určitě pocítíme ve hře. Protože máme dost goldu a nechci landit úplně někam, kde bude hodně lidí, tak bychom mohli lednout do Ramblu. A tím, že máme dost goldu, jsem myslel to, že je tady vlastně NPCčko, který nám může prodat exotickou tacku, která dává velmi, velmi slušný damage, ale zase to velmi, ale jakože velmi drahé. Ale zase je to taková výhoda, že by tady třeba neměly být jako zase tak dobrý lidi. Že to tady nebude hrát za stolik lidí, ale s tím pingem se to asi vyrovnává. Ok, teď bych teda sejmul bossa, ať se dostaneme aspoň do trezoru. Ať z toho máme něco pořádného z této lokace. Ona tady. Tak jako střílet s mířecí zbraní na pingu, tak není úplně nejlepší. Tak o co si budem, ale boss je easy, takže proč ne? Easy peasy. Hele, v trezoru tady úplně nic dobrýho jako není, si rovnou budem dál. Kámo, děláš si srandu? Jako, takovýhle jsou rizika velkého pingu, no. Yes, sir. Super, kámo. Tak se tohle je trošku na druhé straně než sám. Čičmanka už nežije. Ale byl dění, hoši, to je taky úplně hrozný s delay tam. Jako, hele, ještě mám takový jeden lepší návod, jak to jako dočinit. Pleť si za slabý internet. Už jenom 32 lidí, kam tady mě to matchmakenulo nějaký plebina. Tomhle pingu je fakt káva nepoužitelná, stoja. Stejně jako úplně všechno. WTF? Okej, kámo. Kámo, bych to fakt ukončil, protože tohle je jenom velké trápení. Určitě si to můžete zkusit. Jo, a tak. Tak mi dej sub a asi čus.